Požehnaný dobrý podvečer, nebo spíše krásný letní večer vám všem, milí posluchači, milá rodino, kteří nás posloucháte. Dnešní večer bude společný s bojovníky z byzantského katolického patriarchátu, s biskupy Timotejem a Metodějem. Vedle mne sedí jako vždy Vladimír Kapal. Vladimíre, dávám ti slovo. Takže v první řadě dobrý večer, páni biskupové. Vítám vás opět po čase tady u nás na vlnách Svobodného rádia. Dobrý podvečer, krásný letní dobrý podvečer vám oběma i našim posluchačům. Jsem rád, že zase můžeme si spolu popovídat trošku na té duchovní úrovni. Takže ještě já se připojím také. Dobrý večer, vážení biskupové. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Vladimíre. Pánové, ono se toho děje hrozně moc. Teďka ten svět nevypadá vůbec dobře. Přispívá k tomu bohužel i člověk, hlava katolické církve, jak se říká taky náměstek boží na zemi, na Petrově stolci, lži papež, nějak se to nedá říct. A já se tam slyším, musíte asi stišit zvuk v tom, aby to nebylo slyšet zpětně z mikrofonu. Tak, papež Bergoglio, ten dělá všechno proto, aby se znedůvěryhodnila katolická církev. Pánové, vy máte informace o tom, co papež ve své návštěvě Kanady, co tam zase dělal, tak bych vás chtěl poprosit, abyste nám to přiblížili, protože abych se vám přiznal, tak já vím, že tam byl, ale co tam prováděl, co to nevím, tak bych se to rád také dozvěděl a věřím, že i naši posluchači. Možná já bych urobil taky krátký vstup a bych dal větší priestor biskupovi Metodějovi. Vlastně při návštěvě Kanady Jorge Maria Bergoglio, pseudopápež, zaradil do svojho programu aj účast na pohanských rituáloch s domorodcami. Malo to být takzvané mea culpa za to všetko, čo sa dialo v Kanade a tak ďalej. No, čo bolo ale podstatou toho stretnutia? Vlastne Jorge Maria Bergoglio ide úplne v tej istej línii, ako začal od počiatku, a ktorou je úplná likvidácia katolíckej cirkvi, úradu pápeža ako takého a vlastne otvorenie celej katolíckej cirkvi doslova do písmena pohanským rítom. Totiž to už na amazonskej synode, ktorá bola pred niekoľkými rokmi v Ríme, tak už tam sa hovorilo otvorene o tom, že do liturgických prvkov by sa zaradili nejaké tradičné pohanské prvky amazonských tých jednotlivých národov. A mali tam byť práve tieto rôzne pohanské rituály. Vtedy sa voči tomu niekto postavil, alebo sa videli, že je veľký odpor vo vnútri katolíckej cirkvi ako niektorých veriacich aj z tých skupín. Tak to dali, dalo by sa povedať ako keby bokom. Ale teraz tu vidieť veľmi jednoznačne, že Bergoglio od toho neustúpil, ale naopak to tvrdo zrealizoval tým, že sa sám účastnil konkrétnych pohanských rituálov, tzv. Purifikácie zadimováním alebo tzv. Modlitby k štyrom svetovým stranám podľa domorodých tradícií. Sú to čisto pohanské, by som povedal, zvyčaje, ktoré z kresťanského pohľadu majú demonický charakter. Pretože kresťanstvo je spojené s vyznaním viery v jediného pravého Boha, ktorý stvoril nebo a zem, a s vyznávaním mena Ježíša Krista, Božího Syna, ktorý pre nás priniesol obetu za naše hriechy, a práve touto obetou na kríži, keď on obetoval seba samého, vlastne svojou krvou spečatil na kríži ten nový zákon. A on spočíva v tom, že každý človek, ktorý uverí v Ježíša Krista, že je Božím synom, ktorý uverí v tú zástupnú obetu, ktorú on priniesol za naše hriechy, ktorý sa pokorí pred Bohom a úprimne mu vyzná svoje hriechy a odsúdi ich
a poprosí Boha o zmilovanie, odpustenie týchto hriechov, budú mu práve skrze krv Kristovu, skrze túto zástupnú obetu odpustené. A v priebehu celých 2000 rokov Kristova cirkev sa pevne držala tohto vierovyznania. To znamená, nepripúšťala, aby ľudia prijímali nejaké pohanské rituály. Že naopak, vždycky, keď robila misiu a keď ju robila medzi pohanskými národmi, tak podmienkou, základnou podmienkou bolo, že tí, ktorí chceli prijať Krista a byť pokrstení, sa museli zriecť všetkých pohanských kultov. To znamená i vieštenia, i mágie, i špiritizmu, i modlárstva, vzývanie kadejakých démonov, kadejakých šamanských rituálov, čarodejníctva a tak ďalej. A tu vidíme pravý opak, že Bergoglio robí skutočne taký diabolský krok, kde snaží sa odstrániť vlastne to povedomie nezlúčiteľnosti pohanských obradov s kresťanskou vierou. To znamená nezlúčiteľnosti temnoty a svetla, nezlúčiteľnosti, by som povedal, toho démonského svetu s tým Božím svetom, ktorý je plný Božieho zákonu, v ktorom platia veľmi jasné pravidlá Božích prikázaní, v ktorom je miesto pre Božích anielov, v ktorom je miesto pre svätých, ktorí nasledujú Krista až do konca. Je to doslova popretie aj celej tej tradície mučeníkov, ktorí vydávali svoje životy za Krista, pretože nechceli urobiť nejaký kadidlový obrad, alebo dymový obrad, alebo akýkoľvek iný obrad, alebo kláňania sa božstvám, a kvôli tomu oni strácali život, pretože zostávali verní Kristovi až do konca. Pretože viera v jediného Boha je spojená s Božím prikázaním a to Božie prikázanie je veľmi jasné. A tu hneď na začiatku by som zacitoval to prvé Božie prikázanie, pretože na jeho pozadí hneď pochopíme, aké tragické je to, čo urobil Bergoglio v Kanade. Že je to totálne popretie Božieho zjavenia, popretie viery v jediného Boha a popretie obety Ježiša Krista. Je to istá forma rúhania, doslova do písmena, až by som povedal takého do neba volajúceho rúhania, ktoré zvoláva až pomstu. A v 20. kapitole knihy Exodus nachádzame vlastne 10 Božích prikázaní. Prečítam práve to, čo sa týka prvého. Potom Boh hovoril všetky tieto slová. Ja som Pán tvoj Boh, ktorý ťa vyviedol z egyptskej krajiny, z domu otroctva. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Neurobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, dolu na zemi alebo vo vode pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani ich uctievať, lebo ja, Pán tvoj Boh, som žiarlivý Boh, ktorý trestce neprávosti otcov na deťoch do 3. a 4. pokolenia od tých, čo ma nenávidia. Milosrdenstvo však preukazuje až do 1000. pokolenia tým, čo ma milujú a zachovávajú moje príkazy. A tu je práve to veľmi dôležité. Nebudeš sa im kláňať ani ich uctievať. Ten takzvaný tá takzvaná purifikácia zadymovaním, typická pre tie indiánske kmene, potom takzvaná modlitba k štyrom svetovým stranám podľa domorodých tradícií je práve takýmto uctievaním démonických síl. A tu vlastne treba rozlišovať skutočne tak, ako nám to odovzdal Kristus sám, ako to bolo odovzdané apoštolom, tak ako oni učili. Vlastne to, čo urobil Bergoglio, je totálnym popretím toho, čo učil Kristus, toho, čo učili apoštoli a toho, čo učila cirkev 2000 rokov. Možno tak na úvod. A teraz by som poprosil, keby biskup Metodej mohol rozvinúť niektoré tie jednotlivé časti. Kdybychom to řekli tak polopatisticky, Bergoglio, hlavní cíl Bergoglia, té jeho akce v Kanadě bylo prolomit veřejné mínění v katolické církvi, že uctívání a svolávání démonů
Otevírání se jim a zasvěcování je úplně na stejné či dokonce vyšší rovině než uctívání pravého a jediného Boha. Bergoglio vlastně sleduje šokující a možno povědět absurdní cíl vymazat z vědomí katolíku neslučitelnost, která je mezi Bohem a ďáblem. Třeba při tom pohanském rituálu v Kanadě ten šaman vyzval Bergolia i přítomné biskupy lidí, aby si dali ruku na srdce. Šaman pak svolával démony, aby přišli a ujali se vlády nad jejich rozumem a srdcem. Šaman přitom rituálně pískal na kost z divokého krocana. Dívejte, to je tak, že pohané, to říká Písmo svaté a to i z reality víme, že pohané, ty jejich obřady, rituály, oni nejsou nevinné, to není ateismus. Oni, třeba ten v Kanadě, ty indiáni, oni jsou animisté. Oni věří v duchovní bytosti, v démony, v duchy. Jim se klanějí, jim se zasvěcují, je prosí o pomoc, jim se otevírají, je posílají na druhé lidi. A vlastně ti pohané, ty pohanské náboženství animistické, ono otevírá duchovním bytostem. Tak jak existuje Bůh, jak existují lidé, tak existují i dobří anděle, i zlí duchové, to byli kdysi dobří anděle, kteří padli. No a tyto démonické síly, to jsou osoby, reálné. No a člověk, když se jim otevře, tak to působí takovou hlubokou jakby tragédii v lidském životě. No a proto mnoho lidí nevidí ani spojitost mezi tady tímto pohanstvím, neopohanstvím a okultismem, kterému otevírá Bergoglio a třeba genderní ideologii a vakcinaci, která teďka ve světě. Protože aby v dnešní době lidé vůbec přijali nějakou genderní ideologii nebo tu vakcinaci, tak musí mít vymazaný mozek. Prostě otupený. Nějaká demonická síla musí držet jejich svědomí, jejich rozum, aby na to všechno dali shodu, aby prostě s tím se sjednotili. A vidíme, že většina lidí prostě v tom nevidí nic zlého a otevírá se jak této absurdní genderní ideologii a zvrácenostem nečistým, tak také té vakcinaci a čipizaci, jak úplně, jak by měli prostě jak by, jakou slepotu takovou na svědomě, na rozumu. A vlastně toto má za následek otevření se okultismu, pohanství, magii a tady těmto věcem. Proto Bergoglio, on to dělá velmi promyšleně. Oni potřebují satanizovat, spoutat celý svět, chcou udělat ten prostě nový světový pořádek, udělat totální kontrolu, ale potřebují, aby lidé jako se nebouřili, aby to přijali, aby to viděli jak dobro. Potřebují i demoralizovat ty lidi a zavadět tyto zvrácenosti skrze ty genderní ideologie a proto je vlastně potřebné otevřít lidi démonům. A skrze tady toto vlastně se ti lidi těm démonům otevírají. A Bergoglio má za úkol vlastně úplně katolíky, jak by tu poslední ještě zbytek trošku nějakého svědomí, nějakého vědomí toho, že pohanství a křesťanství je neslučitelné. Tak toto chce úplně vymazat tady tímto gesty, sám se tím démonům otevírá, ale zároveň dává takový jakby příklad katolíkům a všem křesťanům, prostě otevřte se pohanství, otevřte se okultismu, magii, věštění, pohanským rituálům, aby se stali posedlými démony, váš rozum bude tak otupený i vaše morálka bude tak narušena, že budete jak takové prostě zvířátka, s kterými my si už uděláme všechno, co chceme. Jako já vidím tady toto tak úplně ve zkratce, o co vlastně Bergogliovi a celému tomu systému jde zavadením tady těchto vlastně synkristických liturgií, kde se prostě místo normálně, aby jsme se otevřeli Kristu, abychom prosili jeho odpuštění a od něho očištění skrze jeho krev, aby jsme se otevřeli nějakým démonům,
vlastně se vraceli do pohanství a tak zničili sebe i svět nakonec. Pánové, já tomu nerozumím. Říká se, a je to pravda, že zvyk je železná košile. 2000 let tady vládlo křesťanství. Ne, zpočátku nevládlo, muselo se prosadit, trpělo, ale v podstatě tady ovlivňovalo, řekl bych, duchovní a morální život světa a ovlivňovalo ho pozitivně. Protože křesťanství právě, že nemělo tyhle ty všelijaký duchy a já nevím, co ještě. Vím, že tam byly samozřejmě výkyvy, ale vysvětlete mi jednu věc. Jak je možné, že lidé, křesťané na celém světě to popírání učení Kristova a křesťanské věrouky platné v podstatě 2000 let, tak najednou zahodili, stále si říkají křesťané, protože věří tomu papeži Bergogliovi, který je vede v podstatě do chřtánu satana a já nevím, nějakých duchů. Vysvětlete mi, jak je to možné, že ti lidé, myslím všeobecně, ti praví křesťané, věřící křesťané, že toho Bergoglia nevypískají, nevyhodí, že zkrátka, že ho nebudou brát jako relevantního papeže. Pořád na to, pořád mu věří. Věří. Většina katolických kněží se mu nepostaví a podřídí se, i když se domnívám, že vnitřně jsou přesvědčeni, stejně jako ví, že ničí křesťanství. Vysvětlete mi, jak je to možné, že ti lidé neprozřou. No, pokud můžu vlastně zase toto povědět, to takový ten hlavní ten bod, to začalo, byl opravdu ten druhý vatikánský koncil, který vlastně otevřel skrze ty své dekrety, hlavně Nostra Aetate, otevřel vlastně bránu na ten okultismus, na pohanství, na neopohanství. A to šlo pomalenku, pomalenku, kdy oni opravdu i ten Pavel VI, Jan Pavel II, také, kdy oni prostě otevírali vlastně církev buddhismu, hinduismu, těm pohanským jiným animistickým nebo těm africkým náboženstvím, kdy prostě dali ten synkretismus a to vešlo normálně v myšlení lidí, takže normálně teďka drtivá většina katolíků, nebo možná už všichni, mají v srdci, jak kněží, biskupové, tak obyčejní věřící, už mají v srdci tady toto, no, toto myšlení, že není rozdíl mezi vlastně pohanským a křesťanstvím. A to vlastně, to je ale otevřený se duchovním silám, tím demonickým. A to vlastně vygumoval jim ten mozek, že oni už to necítí. Rozumíte? Ten duch, ten démon, konkrétní démon vlastně pohanský, jim spoutal svědomí, že aj rozum, že oni už to nevidí. Oni nevidí rozdíl. Oni nevidí, že to je zrada Krista. Že to je popření. Oni jsou přesvědčeni, že je to všechno v pořádku. Protože jistě, že to tu nedává logiku. Ale v těchto věcech nepůsobí logika, ale duchovní svět. A ten duchovní, ten celé to duchovno. A to duchovno, když se otevřeli falešnému, tak ztratili jakby barometr. Oni už ne. Proto tak my na těch rekolekcích, které my děláme, jedna z základních věcí je po přijetí Ježíše a otevření se Duchu Svatému a přijetí Panny Marie, tak aby se odřekli tady buď jogi, hinduismu, buddhismu, jiných těch okultních praktik. A jim se normálně otevírají oči, otevírá se jim rozum, mysl a oni najednou vidí, jak byli úplně spoutáni, klamáni, nemoci od nich odcházejí, deprese od nich odcházejí a začínají vidět svět normálně tak, jak on je. My na očích vidíme úplně takové zázraky, proměny lidské bytosti, že prostě z nějakého zachmurovaného člověka se stane úplně světla, světlý člověk, který prostě je šťastný, že může žít a milovat Krista a za něho, pro něho trpět a chápe podstatu třeba i o těch vakcínách potom, o tom novém světovém pořádku, o třeba vojně na Ukrajině,
Ovšem najednou je mu to jasné. Tak a předtím byl plně spoutaný tady tím, že vlastně to opravdu dělají tady tyto demonické síly, kterým vlastně církev se otevřela a který vešli do srdce lidí a změnili jim jejich myšlení a ten barometr, aby cítili, co je dobro a zlo, pravda a lež. Možná Timotej to lépe vysvětlí. No, to asi nie je snad len na doplnenie. Ako keď si zoberieme apoštola Petra a to, čo on povedal hneď na začiatku o Ježišovi Kristovi, tam vidíme také rídze práve kresťanské a katolické učenie. To je zo 4. kapitoly Skutkov apoštolov 12. verš. A toto hovoril Peter, apoštol Peter, prvý pápež, o Ježišovi. A v nikom inom niet spásy, lebo niet pod nebom iného mena daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Vlastne kresťanstvo je založené na jednej podstatnej veci, na osobnom vzťahu k Ježišovi Kristovi. Pretože platí jedna podstatná vec. Kto má Ježiša Krista, má večný život. Kto nemá Ježiša Krista, nemá večný život. Ježiš prišiel kvôli tomu, aby človeka a ľudskú bytosť vyslobodil z pút démonov a diabla. Práve skrze svoju smrť na kríži a svoje zmŕtvychvstanie. On dovršil toto dielo spásy. Ježiš prišiel preto, aby zničil skutky diablové. A skutky diablové to sú skutočne všetky tie rôzne pohanské obrady a neviem čo všetko možné. Ako pohanská duchovnosť skrytá za tancami, rituálmi, to nie sú nevinné veci. Stačí si len spomenúť na kultúru a tradíciu Aztékov. Každé ráno pri úsvite šaman vytrvával z hrude ešte žijúceho človeka srdce a obetoval ho pohanským božstvom. Ročne tak bolo obetované týmto pohanským božstvom Aztékovia približne okolo 20 000 ľudských životov. A toto vidieť, že to je reálny satanizmus. Tuto vidieť už veľmi konkrétne. Čo sa týka napríklad Pačamámy, ktorú intronizoval Bergoglio v chráme svätého Petra, tak archeologické vykopávky potvrdili, že kvôli rôznym kataklizmám, ktoré sa diali, tak domorodé kmene Amazónie obetovali nevinné deti Pačamáme, takzvané v prosbe, aby ona odvrátila tieto rôzne kataklizmy. Tu vidíme ten kardinálny rozdiel vlastne medzi tým pohanstvom a kresťanstvom. Ježiš priniesol obetu seba samého na kríži, aby nás práve od tejto demonickej temnoty oslobodil. A teraz, ako už povedal biskup Metodej, vlastne príčina toho všetkého chovania ľudí spočíva práve v druhom Vatikánskom koncile. To bol slobodomurársky projekt, ktorý sa podarilo zrealizovať Janovi 23. a Pavlovi 6. A potom tým, že vlastne ho potvrdzovali Ján Pavol 2. a ostatní, akože po koncilovi pápeži, tak v podstate tým sa to v ľuďoch utvrdzovalo. Ale skutočne to bol trojský kôň, pretože on totálne začal likvidovať podstatu viery v jediného Boha. Bol to v podstate také premývanie mozgov, dalo by sa povedať, postupné. A bolo utvrdzované konkrétnymi gestami. Napríklad Ján Pavol II. V 86. gesto v Asizi, kde on zvolal všetky pohanské náboženstva, kadejakých šamanov a neviem koho všetkého možného. A spolu s nimi sa pred chrámom v Asízi doslova modlil. Lenže pokiaľ sledujeme kresťanskú tradíciu, tá kresťanská tradícia nedovoľuje kresťanom, aby sa modlili vlastne s ľuďmi, ktorí sú z pohanských náboženstiev. Jednoducho to je nemožné, pretože pohania vzývajú démonov. A kresťania vzývajú meno živého Boha Ježíša Krista. To znamená, to je nezlučiteľná vec. Prečo? Pretože diabol je v totálnej opozícii voči Bohu. Diabol je luhár a vrah. On zároveň je aj ten, ktorý žaluje pred Bohom na všetkých ľudí tejto zeme, aby boli zatratení. Lenže Boh robí všetko preto, aby ľudia boli spasení. A tu, ako už povedal veľmi pekne biskup Metodej, my vidíme v našom praktickom duchovnom živote oslobodení ľudí, ktorí boli skutočne spútaní demonickými silami, ktorým sa otvorili skrze veštenie, mágiu, špiritizmus, jogu, buddhizmus, hinduizmus a kadejaké iné pohanské náboženstvo. A častokrát som povedal, tieto následky v ich životoch sú veľmi ťažké. A
ich oslobodenie je skutočne veľkým Božím víťazstvom. Preto vlastne to, čo urobil Bergoglio, to je vlastne len potvrdzovaním vlastne celého toho systému odpadu od Boha a heretického systému, ktorý vniesol druhý Vatikánsky koncil. A teraz, čo je podstatné? Dnes každý kresťan, radový kresťan, katolík, každý kňaz, každý biskup musí konať pravdivé pokánie. A v čom ono spočíva? Že nazve dokumenty druhého Vatikánskeho koncilu a celý ten koncil heretickým a apostatickým. Pretože on voviedol toto myslenie, ktoré ľudia teraz majú. O tento koncil sa opiera aj Bergoglio, keď robil to, čo robil v Kanade, alebo keď intronizoval nad hrobom svätého Petra v bazilike svätého Petra démona Pačamámu. To sú nemysliteľné veci. A to sa stalo vlastne v 2019 roku. Alebo synoda o Amazonie, alebo stretnutie v Abu Dhabi, alebo dokument z Abu Dhabi. Jednoducho tzv. Abrahamovské náboženstvo a vytvorenie jedného chrámu. To sú konkrétne kroky k tomu, aby tu vzniklo jedno svetové náboženstvo. A Bergoglio robí všetko preto, aby previedol katolíkov vlastne do štruktúry New Age. Aby to bolo nové náboženstvo, už nie Kristovo, to už nie je kresťanská cirkev, to je anticirkev, to je antikristová neviestka. A pravý kresťan katolík dnes musí urobiť veľmi radikálny krok. Oddeliť sa od druhého Vatikánskeho koncilu a jeho dokumentov, zároveň sa oddeliť od heretika a odpadlíka Bergoglia a vyznávať potom pravdy kresťanskej viery úprimným srdcom a zrieknúť sa všetkých foriem pohanstva, všetkých tých pohanských obradov a zvlášť demonických síl, ktoré sú za tým, všetkých foriem veštenia, mágie, špiritizmu, pretože toto je kľúčové a podstatné. Pretože neexistuje spoločenstvo medzi svetlom a tmou, medzi Kristom a Beliárom, to znamená medzi Kristom a Satanom. Neexistuje. Neexistuje žiadne spojenie. A Pavol veľmi jasným spôsobom, keď hovoril o pohanských náboženstvách, o ich modlárstve, povedal, ale to, čo obetujú, obetujú zlým duchom a nie Bohu. A ja nechcem, aby ste boli spoločníkmi zlých duchov. Zlých duchovia sú realitou. A dnešný ateistický svet, on spočíva v tom, že sa snaží vlastne pozbaviť duchovna úplne všetko. No a tým pádom aj akékoľvek pohanské rýty alebo náboženské úkony iných náboženstiev považuje za nejakú tradíciu bez duchu. Lenže realita je úplne iná. Existuje duchovný svet. Existujú reálne démoni. Existujú Boží svätí anjeli. A tu je veľmi jasná konfrontácia medzi diablom a Bohom. Boh je všemohúci Boh a diabol nikdy nad ním nemôže zvíťaziť, pretože Boh už nad ním dávno zvíťazil pred 2000 rokmi na kríži. Keď doslova do písmena zničili jeho moc. Prirodzene, to posledné štádium jeho, by som povedal, totálnej likvidácie bude až pri druhom príchode nášho pána Ježiša Krista. Keď diabol bude zvrhnutý do pekelného ohnivého jazera. Dnes ešte pôsobí na zemi. A Boh nás pred ním doslova do písmena varuje. A v tom, čo robí Bergoglio, v tom, čo robil Ján Pavel II v Asízi, ale dokonca robil aj v Kanade, kde sa účastnil tiež kadejakých takých stretnutí, kde sa prezentovali aj indiánske kmene, kde sa prevádzali kadejaké pohanské rituály, tak oni sa snažili len utvrdiť vlastne všetkých katolíkov doslova do písmena v novej náuke. Ale tá nová náuka, to je iné evanjelium. A o tom inom evanjeliu platia tie veľmi jasné slova, ktoré sú vlastne napísané v liste na Galatianom. A tam Pavol hovorí, ale keby sme vám hlásali my, alebo aj anjel z neba, iné evanjelium, ako sme vám hlásali, nech je prekliaty. Ako som už povedal, aj teraz znovu hovorím, ak by vám niekto hlásal iné evanjelium ako to, ktoré ste prijali, nech je prekliaty. Chcem si teraz nakloniť ľudí alebo Boha? Alebo sa usilujeme páčiť sa ľuďom? Keby som sa ešte chcel páčiť ľuďom, nebol by som Kristovým služobníkom. Tu Pavol veľmi jasne ukazuje, že hlásanie iného evanjelia, k
ktoré hlásal druhý Vatikánsky koncil, Ján 23., Pavol VI., Ján Pavol II. Vlastne toto iné evanjelium zo sebou nesie prekliatie. A teraz si to skúsme tak dať trošku dohromady. V roku 2019 Bergoglio intronizoval v chráme svätého Petra démona Pačamámu nad hrobom svätého apoštola Petra. Aký bol následok? Hneď v tom istom roku sa uskutočnilo, by som povedal, jedna simulácia, ktorá sa nazývala Event 201. Vieme, s kým je spojená, s Billom Gatesom, s jeho nadáciou a tak ďalej, a skupina iných ľudí. Hneď v roku 2020 následne prichádza vlastne tzv. Pandémia. Vieme o nej to, čo už vieme, čo sme už x-krát hovorili. Lenže teraz je tu veľmi podstatná vec. S pohanským obradom, ktorého sa dopustil Bergoglio vo Vatikáne, prišlo prekliatie. A nielen na katolickú cirkev, ale na celý svet. V podstate bola to duchovná príprava na to, čo sa stalo potom. A to bola tá démonská, diabolská pandémia, pseudopandémia, skrze ktorú svetové elity už pripravili o život veľké množstvo ľudí. Veľké množstvo ľudí. Dnes vidíme ďalší krok. Bergoglio sa zúčastňuje v Kanade ďalšieho pohanského rituálu, ktorý je zjavným otváraním sa démonom. To znamená, oni vyslovne povedali, že ten obrad purifikácie, dymový a zadymenia a neviem čo všetko možného, to robia preto, aby sa takzvané on lepšie cítil. No ale veľmi jasne tam je napísané, že tam bolo zretelné vzývanie duchov, démonov. Pokiaľ Bergoglio bol účastný tohto vzývania démonov aj počas tej tzv. Obradu purifikácie zadymovaním, čisto pohanského zvyku, démonického charakteru, alebo keď bol účastný toho vzývania Matky Zeme Pačamámy v úvodzovkách skrze obrad tancovania, bubnovania, neviem čoho všetkého možného, on reálne tým znovu sťahoval prekliatie i na katolickú cirkev, i na celý svet. A teraz sa môžeme pýtať, čo bude nasledovať? Aká pohroma príde? Štvrtá, piatá, šiesta, siedma vakcína? Ďalšia pandémia? Čo príde? Pretože konkrétne zločiny proti Bohu, ako je toto, čo vykonal Bergoglio, majú svoje následky. Je to duchovné ponímanie a je to tá duchovná úroveň, ktorú treba veľmi jasne vnímať. A tak každý, kto prehlasuje, že je v jednote s Bergogliom, či je to biskup, kardinál alebo radový veriaci, na seba sťahuje Božie prekliatie. Pretože on súhlasí s učením Bergoglia, jeho gestami, a tie gesta sú zjavne protikresťanské, likvidujú prvé Božie prikázanie a učenie Krista. No, děkujeme za pěkná slova. Já bych jenom řekla, že ryba smrdí vždycky od hlavy a v současné době to v katolické církvi platí skutečně na 100%. Bergoglio, který je v čele katolické církve, je ten, který má za úkol zkázu katolické církve a on od svého úkolu, který má, protože je to slouha globalistů, neustoupí. Já vždycky říkám, že za vším hledej peníze. Proč sekta ve Vatikánu funguje, je zcela jasné. Lidé se chovají účelově. Já bych tady chtěla ještě zmínit jednu věc, a sice Vatikán má banku. Je to banka, která je velice, se dobře stojí, bohatá a jak víme, tak za financemi stojí globalisté. Podívejme se, kdo jsou vlastníci bank ve světě. A tady je taková přímá úměra. Vždyť globalisté, kteří vlastní banky, mají v současné době zřejmě i vliv na banku Vatikánskou. Takže oni samozřejmě budou usilovat o to, aby katolická církev, tak jak by měla být, aby byla zničena. Možno k té banke, kterou jste spomenuli, Vatikánské, vlastně ona je spojena s mnohými škandálmi. A vlastně všetci taky, by som povedal,
ešte preláti, ktorí mali skutočne svedomie a ktorí odhaľovali tie veci, tak väčšinou dosť zlým spôsobom skončili, pretože vlastne tá mafia, ktorá sa usídlila v najvyšších miestach katolíckej cirkvi, tá sa postarala o to, aby sa nešprtali tam, kde sa nemajú šprtať, v úvodzovkách. A vlastne jedným z nich bol aj arcibiskup Carlo Maria Vigano, ktorý odhalil isté aj zlé financovanie treba v samotnom Vatikáne. Ukazoval na úniky jedno s druhým a prirodzene potom bol preradený na iné miesto. Ale len taký moment, ako ktorý stojí za zmienku, že keď odstúpil Benedikt XVI, tak vlastne svetové elity odpojili vlastne túto Vatikánsku banku a vlastne aj Vatikán od systému SWIFT. SWIFT je systém, vlastne, kde dochádza k finančným transakciám vlastne na medzinárodnej úrovni. Je to istý spôsob platobného režimu. A keď od neho odpojíte banku, prakticky nie je schopná vykonávať svoje funkcie. A vlastne toto sa udialo tesne predtým. Potom, ako Benedikt XVI odstúpil, SWIFT zapli. Že toto sú len také malé drobnosti, akože by som povedal pikošky, ale ktoré hovoria o mnohom. A teraz znovu ale sa vrátim k podstatnej veci. Kresťania, katolíci si musia uvedomiť jednu dôležitú vec, že Vatikán so všetkými svojimi dikasteriami sa dostal pod moc a vládu reálne zločincov. Carlo Maria Vigano to nazýva doslova do písmena Deep Church, to znamená hlboká cirkev alebo hlubinná cirkev, ktorá je spojená doslova do písmena s Deep State, s hlbinným štátom. To znamená, tieto dva systémy vo vnútri cirkvi a vlastne na medzinárodnej úrovni v jednotlivých štátoch, no obzvlášť v Spojených štátoch amerických, sú v ruka v ruke. A tieto svetové elity sú reálne, by som povedal, otvorené satanizmu. A oni vykonávajú svoju moc aj prostredníctvom na dnešný deň, prostredníctvom Bergolia. Radový kresťan, katolík si musí uvedomiť túto vec, pokiaľ nechce stratiť večnosť, pokiaľ nechce byť zatratený. Prečo? Pretože podiel na skutkoch Bergolia znamená totálnu vzburu proti Bohu Ježišovi Kristovi. A preto aj vlastne hovoríme v týchto reláciách o týchto veciach. Že áno, banka vlastne Vatikánska, ona je spojená s mnohými škandálmi. Že tam boli aj prepierané špinavé peniaze z Afriky a skade tade. Že jednoducho majú tam podiel rôzne tzv. Osobnosti, ktoré môžeme zaradiť vlastne k tým svetovým elitám, ktoré sa držia ideológie zlatej miliardy. A vlastne genocídy ľudstva. To znamená, vidíme, čo sa deje. A tu si stačí pripomenúť pre radových kresťanov, katolíkov, proroctvo z Lhasa Leth, ktoré jasne hovorí, že Rím odpadne od viery a stane sa trónom Antikrista. Čo má robiť radový katolík? No radikálne sa oddeliť od heretika a odpadlíka, ktorým je Bergoglio, a od nezmyslov a heres druhého Vatikánskeho koncilu. A naopak, vyznať svoju vieru v Ježiša Krista. Tak, ako sa to robilo v priebehu 2000 rokov vo vnútri katolíckej cirkvi. To je doslova do písmena záchranný kruh. Kto to nebude chcieť urobiť, no tak potom na Božom súde už bude musieť znášať veľmi tvrdé následky. Dnes Boh ešte dáva šancu, priestor. Je důležité, že Bůh má boží bojovníky a já vám moc děkuji, pánové biskupové, vám všem, celému patriarchátu byzantskému za to, co děláte. Prosím. Pánové, já mám na vás otázku. Jestli mě paměť neklame, tak druhý Vatikánský koncil se konal mezi lety 62 až 65, 1962 až 1965. Tam byly přijaty právě díky Janu 23., který to prosazoval, všechny tyhle ty, řekl bych, satanistické normy. Od těch let je to řada desetiletí. Jak je možné, že se v katolické církvi za tu dobu
neobjevili kardinálové vysocí preláti, jako je třeba Karl Maria Vigano, už tehdy a nevarovali světové katolictvo před tím, co se na něj chystá. Protože jestli takový byli, tak to do tisku a do médií vůbec neproniklo. Takže to nemělo vůbec smysl. Proto moje otázka je, jestli pak někdo těsně po Vatikánském koncilu roku 65-66 vystoupil s tím, zvarování, že tady hrozí nebezpečí v podstatě konce katolicismu. Tak byli to biskupové, byl to ten arcibiskup Lefebvre, dokonce i česky, no, každopádně arcibiskup Lefebvre vystoupil proti a nepodepsal ten druhý vatikánský koncil. Nepodepsal ho a vlastně ukazoval na nejpodstatnější věc a tu deklaraci Nostra Aetate, že vlastně to vede k tomu, co teďka vidíme. Proto těch moc kardinálů a biskupů nebylo proti, protože tam ty hereze nebo byly skryty. Oni tam byli dány jak takové semeno, které, nebo takový směr, do kterého to se rozrůstalo. To bylo takové jakby sofisticky napsané, nebylo to jednoznačné, sofisticky byly tam už takové ty jakby směry, které se třeba dali při velkém takém nějakém natahování vysvětlit ještě nějak prostě jiným způsobem, nebo tak nějak ještě katolicky, no prostě, ale v podstatě to byl takový jakby podvod, aby těm málo ještě takovým těm, co to cítí, co to vidí, že kam to vede, kteří měli nějakou prorockého ducha, kteří viděli, kam to dovede, tak to bylo proto, aby oni to jako neviděli jasně. A až po nějakém čase, když už se podařilo i lidi tím jako proniknout, když už lidé už ztratili to rozlišování, tak najednou prostě už se dělali kroky, které byly jednoznačné, jednoznačně prostě apostatické, zrádnické, a do toho se došlo, takže už to lidé neviděli, nevnímali, už byli tím tak otráveni. Ale na počátku hned byl arcibiskup Lefebvre, on vystoupil proti, nepodepsal ten dokumenty druhého vatikánského koncilu, ale samozřejmě byl takovou černou ovcí a nakonec byl exkomunikován, protože neviděl jiné řešení, tak vysvětil nové biskupy bez shody Vatikánu a za toho exkomunikovali. Praktika katolické církve, protože byl exkomunikován Jan Hus, jehož nedávno jsme vzpomněli památku, do dneska nebyl z té exkomunikace vyvázán. A takže to je normální. Ale zeptám se vás, pánové, na jinou věc. My jsme taky nedávno, v červenci, tedy před měsícem zhruba, vzpomněli na příchod slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje. A už se tam objevily na internetu takové hlášky, jako že nám oni dva vnutili víru, tedy křesťanskou, a sebrali naši slovanskou původní pohanskou víru a nahradili ji právě tou novou. A ozývali se tam i hlasy, že ten neopaganismus, to novopohanství, takže tady opravdu padlo na úrodnou půdu, protože jsou tady registrované novopohanské spolky a združení, které dělají všelijaké ty rituály v lesech a to, co dělali právě ti naši Slované před příchodem, před přijetím křesťanů nebo před christianizací. Jak to vidíte vy? Sebrali tady tu původní víru a nebo přinesli něco nového a lepšího? Protože před tím příchodem u starých Slovanů byl nejvýhodnější obchod otroctví. Oni přijali někteří ti velmoži křesťanství, nechali se pokřtít, ale s těmi otroky vesele obchodovali dál.
No, to právě bylo to, co udělal Cyrila Metoděj geniálního, že totiž tu už byla misie, tu německá misie tu byla, franská, tu už byli ty latiníci, ano, ano, byli. Ale oni to křesťanství vlastně dělali takové spíš politicky. To znamená, nešli ke koření a do důsledku nehlásali Ježíše a odřeknutí se pohanství jako zlo pro člověka. A až když přišel Cyril Metoděj, protože kníže Rostislav viděl, že to bude někdy, aby byli nezávislí i na Němcích, aby byli samostatní a zároveň toužil po pravé víře takové, která není spojena s politikou, není s nějakou výhodou, která jde jí o podstatu. Tak když přišli, tak oni opravdu vykořenili i mnoho ženství, vykořenili i mnoho hříchů a vykořenili především to pohanství, protože nejen to, že to křesťanství ukazuje jako zlo, ale protože pohanství jak takové je opravdu zlo. Je zlo, je to otevřený se démonům, je to otevřený se zlu, kdy člověk se stává krutým, stává se prostě nemilosrdným, stává se prostě prakticky posedlým démony a tak i působí. Takže křesťanství to není, že něco zničilo, křesťanství vysvobodilo lidi. Pavel, apoštol Pavel velmi píše pěkně o tom, jak se mu zjevil Kristus a říkal, já tě posílám k pohanům, aby jsi je vysvobodil z temnoty do světla, aby jsi je vysvobodil z moci ďábelské a přivedl do moci Boží. No a když někteří lidé, nebo v dnešní době vlastně, protože oni totiž netouží po Kristu, ale touží po ďáblu. A protože nechcou do světla, nechcou mít čisté srdce, oni chcou prostě mít v srdci temnotu. Tak to už je jejich problém. Ale když někdo touží po svobodě, tak to dává jedině Kristus. A když někdo touží po zlu, no tak jde do toho pohanství. A to teďka vidíme tím, že vlastně se podařilo těm prelátům církevním a teďka konkrétně tomu Bergogliovi a předtím dal jiný papežové druhého Vatikánského koncilu, podařilo se zničit církev prakticky, ji úplně demonizovat, úplně s ní udat apostatickou, tak to má dopad na celý svět, že vlastně církev byla sloupem a jako sloupem pravdy ve světě. Světlem a sloupem pravdy, která ukazovala takový jakby barometr, co je dobro i zlo. Takže i nevěřící se dívali na církev a podle toho i se nějak jakby chovali. A když toto se podařilo zlikvidovat, no tak se vyrojilo plno tady těch čarodějů, mágů, okultistů, plno vlastně toho nového pohanství a znovu zatahuje toto všechno lidi do služby ďáblu a nakonec to končí v pekle a katastrofou světovou, protože odpad od Boha potom vede k tomu, co vidíme na Ukrajině. Že prostě bratr s bratrem se zabíjejí. A je zvláštní, to mě úplně zarazilo, co jsem nedávno četl, to je v knize Nový řád barbarů, kde tak pán doktor Richard Day říká, že jakmile Řím, to je takový velmi takový vysoký zednář, jakmile římskokatolická církev padne, zbytek křesťanstva bude snadno nasledovat, to znamená také odpadne. Někteří si budou myslet, že církev se všemu tomu postaví, jak by na odpor se postaví tomu, ale ve skutečnosti nám církev pomůže. A to se úplně doslovně stalo. No ano, protože lidé odpadávají od katolické církve, protože ona svým konáním de facto ty lidi nepřesvědčí tím, že ty tendence, které tam jsou ďábelské, tak spoustu lidí, sice si to třeba neuvědomují, ale jsou pobouřeni a odpadávají od víry. No a potom se otevírají tady těm neopohanství, které je daleko, které znovu také, to jak zdeště pod okap, je stahují do prostě spoutenosti démony, ďáblem a ti lidé jsou potom už také už vlastně škodou pro svět a pro národ. Mm-hmm. Vidíme to na jejich chování, jaké jsou mezilidské vztahy, jak se velice zhoršily, jak lidé jsou krutí. A jak je tady nárůst satanistů, kteří se k tomu hlásí. To je opravdu
zoufali, když se na to podíváme, Soni, tak ano. To je, když jsme to nedávno četli, tak to je strašné, kolik lidí se hlásí i u nás v České republice k satanistům. A já jsem teda úplně zhrozená, jak mladí lidé někteří upřednostňují požitky nad tím, aby měli děti, což je, myslím, největší radost a náplň života. Právě, protože dívejte, pán Ježíš přece, on přinesl lidem čistotu srdce, on mluvil o čistotě srdce, mluvil o lásce, o odpuštění, o milosrdenství. Když to všechno to pohanství mluví jenom o nenávisti, o pomstě, o prostě zlobě a také o nečistotě a zvrhlostech. Vlastně Kristus přinesl světlo, Kristus přinesl normální život a normální lidství prostě tak, abychom si měli rádi, abychom si odpouštěli, abychom si pomáhali, abychom třeba, jak říkáte, i rodili děti a ne je zabíjeli nebo je nechtěli, abychom je vychovovali dobře. Prostě toto přinesl Kristus do této temnoty, kterým je pohanství. A oni tvrdí, že prostě jakoby Kristus něco zničil. Ano, zničil ďábla a zničil to zlo a přinesl světlo i dobro. No a to je neštěstí, že je vlastně tím, že vlastně ti preláti církevní zradili, církev otevřeli vlastně démonům, tak ona už není schopna světu a lidem dát tady tuto zvěst, tuto moc Boží a lidé se znovu vrací prostě do satanismu. Pánové, na závěr té naší první hodinky povídání máme 6 minut, tak by mě zajímal váš názor na nového primase českého, na biskupa Graubnera. Já jsem o něm četl docela závažné informace, které se i potvrdily. Tak jak se vidíváte na pana Graubnera? V podstatě on je součástí celého toho systému jako ničení katolické církvi zvnútra. Vlastně pozbavování katolické církvi Kristovho ducha a zavádzanie iného ducha, iných pravidiel, iných spôsobov. Že ako nebudem hovoriť o jeho morálnom profile, nebudem hovoriť o mnohých iných veciach, stačí ako zobrať si len historicky. Koľko katolíkov odišlo z katolíckej cirkvi za úradovania kardinála Vlka? Koľko vlastne, by som povedal, on bol ako predseda, vlastne Graubner bol predseda biskupskej konferencie v Českej republike. Koľko zlá narobili. Neboli schopní sa ozvať a on na prvom mieste mlčal a tým pádom schváľoval všetky tie zločiny proti Kristovi, ktorých sa dopúšťali počas divadelného predstavenia v Brne, keď doslova do písmena to bolo bohorúhavé, do neba volajúce. Kde bol Graubner, pýtam sa. Keď bola tvrdo zavádzaná genderová ideológia do, by som povedal, českej spoločnosti. Kde bol Graubner? Keď boli zavádzané narkotika do bežného života v tom zmysle ľahké, akože trávka a tak ďalej. Kde bol Graubner? Keď dochádzalo k ťažkému pádaniu, ako morálnemu úpadku vlastne celej spoločnosti skrze mass media. Kde bol Graubner? A takto by som mohol klásť otázky, kde bol Graubner v mnohých a v mnohých veciach. No jednoducho nebol. No jednoducho on sa nepostavil za Krista. Ten človek nie je Kristov. No a pretože nie je Kristov, on ani neprináša požehnanie českému národu, moravskému, slezskému. Neprináša. Viete, čítal som jeho pastierský list na rozlúčku, keď sa lúčil tu v Olomouci. Ja som bol šokovaný z toho. Ako jeden človek, by som povedal, ten, ktorý robil tie veci, ktoré robil, niektorí kňazi by o tom mohli rozprávať, aké peklo im vyrobil v živote, tak tento človek napísal tak pastierský list, že ja som bol až šokovaný. Ako keby bolo všetko v úplne najlepšom poriadku. Akože áno, že robíme nejaké chyby jedno s druhým, ale že všetko je v poriadku. Akože áno, sme Kristová cirkev, sme spoločenstvom veriacich v Krista, Kristus je medzi nami a podobne. Ale by som povedal, realita
je protikladom toho, čo on píše. On môže aj charizmaticky prehovoriť, že to vyzerá veľmi kresťansky, ale realita toho, čo on robí, je úplne iná. A tak je to hotové nešťastie pre český národ. Doslova do písmena. Pretože on pochová katolickú církev v celej Českej republike. Doslova do písmena. Já vám moc děkuju, protože já mám naprosto stejný názor. Já jsem o něm si získal nějaké informace, popravdě řečeno nikoli z toho, z té duchovní, jako z toho duchovního ranku, ale spíš z toho trestně právního. A to, co pan Graubner udělal, tak toto dělali lidi za protektorátu s lidmi, kteří se tomu protektorátní moci německé postavili, tak to on udělal dvěma studentům, kteří se postavili proti homosexualitě tam v tom semináři. No a dopadlo to tak, že byli vyloučeni. Takže od té doby já mám z pana Graubnera špatný pocit po těle a děkuju moc, že jste to, pane biskupe Timotej, potvrdil i z vašeho, řekl bych, kněžského hlediska. Tak vážení přátelé, protože se nám blíží 20. hodina, tak ještě Soňa, jestli něco chce vzkázat posluchačům. Já jsem chtěla vzpomenout kardinála Tomáška. Jo, ano. Který, jestli to byl on, o kterém jste, pane biskupe Metoději, se zmínil, že tady byl Čech, který nesouhlasil s tím, jak se, kam se posunula církev po druhém vatikánském koncilu. Jestli, protože on měl velice dobré renomé a myslím, že lidi ho měli velmi rádi. Konec konců i to, jak mluvil a co po 89. roce, jak se vyjádřil k majetku církve, tak to bylo velmi sympatické. No, to by nakonec mohl vám říct i Vladimír, který to ví přesně. Takže jenom by mě zajímalo, a můžeme to udělat i po přestávce, ten pohled na pana kardinála Tomáška. Ano, já bych to nechal po přestávce, to je velmi zajímavé téma. Já jsem měl tu čest, že jsem s panem kardinálem hovořil. Já jsem teda hovořil, Sonja taky hovořila i s kardinálem Vlkem. To bylo úplně nebe a dudy, abych tak řekl, taky se zmíníme. No, ale s panem Tomáškem jsem hovořil a víte, já bych ho přirovnal k takové osobnosti, jako je pan Piťa. To mě totiž hodně připomínají. Páni biskupové, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku do 8:45, abyste si odpočali a my taky. A poslechneme si nádherné písně vašich řádových sester, které jste mi poslali a on jich je hezky tolik, že to vždycky můžu vystřídat, takže buďte prosím připojeni a ve 8:45 se zase uslyšíme, ano? Ano, v poriadku. Takže se těšíme za 4 hodiny. Máme po přestávce a já ještě jednou volám pány biskupy Metoje a Timoteje, slyšíme se? Ano, počujeme se velmi dobré. Ano, slyšíme se. Pane biskupe Metoději, my vás slyšíme strašně slabě. Teď mě slyšíte lépe? Ano, teďka slyšíme dobře. Tak ještě jednou dobrý večer, pánové. Požehnaný Soni, dobrý večer. Ty jsi znesla otázku, tak jestli by si mohla, aby se páni mohli vyjádřit. Bylo to, ta otázka byla právě v souvislosti s tím, kdy biskup Metoděj mluvil o tom, že vlastně tam byl jeden Čech, který, jak to řekla se, varoval před tím, jak kam směřuje katolická církev po druhém vatikánském koncilu. Takže napadlo mi to. Doufám, že jsem vám, pánové, nějak neskomplikovala témata, ale je to taková, je to prostě kardinál Tomášek byla pozitivní osobnost, si myslím teda v církvi a osobně jsem ho měla velmi ráda. Tak samozřejmě, já ho znám také osobně, byl jsem u něho na audienci několikrát a i společné, i takové osobní, ještě jak bohoslovec a i předtím ještě, on byl velmi takový lidský, dobrý, měl dobré srdce, on se totiž obrátil, aspoň tak, jak jsem to pochopil, v té první světové válce, myslím, se obrátil, když ležel,
on nám vyprávěl právě příběh, že ležel, on nějak vyprávěl nám příběh o vojákovi, který ležel prostě raněný na tom bitevním poji, po bitevním poli, a tam už chodili jako ti vojáci, kteří dobíjeli ty ostatní, teda ty raněné, a on se modlil tehdy k Bohu, že když ho Bůh zachránil, přežije, takže mu půjde sloužit, stane se knězem. No a potom se odmlčel a řekl nám, že tím knězem jsem já. No a mám na něj také velmi dobré vzpomínky. Nevím si, jestli, jaký měl vztah k druhému vatikánskému koncilu, spíše si myslím, že uvěřil jako tomu. Ono to totiž zpočátku nebylo vidět vůbec. A upřímně řečeno, mnoho kněží, on byl tehdy ještě mladý kněží, mnoho kněží ty dokumenty ani nečetli. Prostě jich bylo strašně hodně, tak to jak zběžně jenom přeletěli, a kdo neměl opravdu takovou by až prorockého ducha, tak to tam neviděl zpočátku, co teďka už výrazně vidíme. Ano. Takže nevím, jak měl tak druhou Vatikánu, ale byl takový konzervativní, velmi napsal pěkně o čistotě, dospívání pro mládež, pro muže, pro děvčata, velmi pěkně, jak mají bojovat za čistotu, bojovat s myšlenkami, bojovat s hříchem proti vlastnímu tělu, prostě jak mají dodržovat čistotu do svatby, že to bylo velmi pozbuzující. Bohužel mě taková tragédie jeho života byla v tom, že potom jeho ke stáří nejbližším rádcem byl právě Páter Halík, ano, mám dobře známý, a ten ho velmi ovlivňoval, a ještě pan doktor Zvěřina i Páter Halík, a to víte, že ten Halík, on je vlastní okultista, čaroděj, ano, synkretista, který se setkával s Dalajlámou. A bohužel trošku ho namočil i do té politiky nesprávně, i také ho trošku namočil do takového okultismu, s tím ten Pater Ferda ho přece jenom léčil, toho kardinála Tomáška, ale kardinál Tomášek nevěděl, že je to zlo. Tehdy byla taková temnota, vlastně v té církvi byla taková strašná velká temnota, že lidé to nevěděli, kněží to nevěděli, mysleli, že je to, že jsou to boží dary, opravdu to jasnovidectví, to léčitelství. No a tak to trošku poznamenalo, že nakonec vlastně prosadil toho Havla, že to byl takový spíš takový jeho chybný krok. Ale jinak to byl člověk takového svatého života. Až právě já vám právě, když jste měli chvilku čas, vysvětlím, jak to vlastně, my jsme také, vlastně v církvi to byl jakby po tom druhém vatikánském koncilu nějak by přišel takový duch, že tyto věci, jak věštění, jasnovidectví, léčitelství, parapsychologie, paranormální jevy, to všechno se považovalo za boží věci, nebo ta hypnoza, ten Břetislav Kafka, ta experimentální psychologie. A vlastně až náš otec patriarch vlastně dostal takovou milost od Boha, takovou zkušenost dostal, že vlastně Bůh mu ukázal, že tady toto je vlastně tyto formy okultismu, mágie, věštění jsou vlastně, že to jsou vlastně, toto je to, o čem mluví Písmo svaté, o čem mluví Mojžíš, o čem mluví apoštol Pavel, že to jsou vlastně ty pohanské praktiky. A to se stalo tak zvláštním způsobem. Otec patriarcha byl tehdy ještě mladý kněz a otevřel se Duchu svatému a tam přijížděl plno mládeže k němu, přijíždělo, on se za ně modlil, mladý se tam modlil a hodinami se modlili v kostel, bylo takové probuzení, i se modlili za nemocné, oni se uzdravovali. Někdy bylo třeba i démony vyhnat a neviděli, proč ti démoni v těch lidech jsou, že se projevili nějak a byli osvobozováni. A potom se mu stala taková zvláštní věc, že šel po té hodině modlitbě, no po svaté hodině od 8 do 9, my tomu říkáme svatá hodina, kde se modlíme, nedíváme se na televizor, to je hodina pro Ježíše. Tak šel si lehnout a zamknul za sebou dveře. A v té chvíli, jak usínal, tak slyší, že po schodech někdo k němu kráčí. On si říká, tak je zamčeno, to se nic nestane. Tak to, i kdyby to byl nějaký zlý člověk nebo dobrý, nebo, no ale co se děje? Kroky se přiblížují a
Dveře se otevírají a do pokoje vchází prostě kroky nějaké osoby, které on nevidí, ale které jako vnímá, že tam jsou, který jde slyšet kroky, a oni přišli k němu a začali ho dusit normálně. On říkal, dostal strach, ale v té chvíli si uvědomil, Duch Boží mu hned pomohl, přišel na pomoc, tak to Bůh dělá, že dopouští zkoušku a hned dá milost. Dá mu světlo, že strach je vlastně pýcha, že vlastně se mu nic nemůže stát, že je v Božích rukách, že Bůh je silnější nade všechno. Tak kleknul, začal se intenzivně modlit. Vzýval jméno Ježíše, vzýval Ježíši. A v té chvíli vlastně, jak by viděl, jak ta moc, že to byly démony, které on prostě spoutal a oni prostě odešli, znikli. A měl takové vnitřní vidění, kde viděl vlastně, že odkud ty démony vyšly, že to byl pan Paseka, který působil na Českomoravské Prochovině, který kromě jiného léčil i moji babičku, a moje babička potom nechtěla skládat pokání, a když umírala, tak padala normálně z postele a proklínala Boha a přitom byla strašně zbožná. Každý den chodila do kostela, do přijímání, zpovídala se 3 ružence denně, a když se začala umírat, tak ten démon se projevil. Ale otec patriarch nám poradil, abychom se modlili za ní 9 dní, jsme se modlili a potom její dcera přišla, vzala ji za ruku, pomodlila si s ní zdravá z Maria, ona se probrala z toho, řekla, pane Ježíši, neopouštěj mě, a tak umřela. Takže věříme, že byla zachráněna, ale ten démon silně ji potrápil, a kdybychom se nemodlili, zřejmě by vytrhl jí duši z těla a zahubil. No ale já budu pokračovat. A teďka otec patriarch se vlastně modlil a teďka viděl toho druhou osobu, to byl pater Ferda, ten, který bohužel léčil toho našeho kardinála, kterého máme tak rádi. A on přikázal tomu, těm démonům, aby odešli z toho patra Ferdy. A potom jsem měl zvláštní zkušenost, že v semináři jsem se setkal s chlapcem, který byl u něho právě u toho patra Ferdy, jak by takový, který tomu věřil, ale potom se obrátil, když otec patriarch napsal ten dopis o tom, co se mu stalo, a rozeslal to kněžím a biskupům, že vlastně tyto činnosti, že to je okultismus a že to mají suspendovat a to exkomunikovat a máme všichni to dělat pokání, protože téměř všichni kněží, všichni řeholníci, prostě jim mnoho křesťanů chodili do těch lidí a mysleli si, že to je boží dar, a přitom to bylo demonické. A co se stalo? Ten bohoslovec mi svědčil, potom, co se to, podle toho, jak dopis, jak to otec patriarch napsal, tak ten patr Ferda na týden tu schopnost ztratil. On opravdu nemohl už normálně léčit, nemohl prostě mít jasnovidské ty schopnosti, protože ty démony museli odejít například ve jménu Ježíše Krista. No a ale on, ten patr Ferda, se snažil, říkal, že znovu se koncentroval, znovu prostě vyvolával ty síly, až se po týdnu vrátili a znovu ty schopnosti dostal. Nechtěl dát pokání, byl zatvrdili. Nechtěl se obrátit a ke Kristu, i když byl kněz. No a potom, co se stalo? Potom vlastně Bůh ukázal otcu patriarchovi celou tu oblast okultismu, od toho pohánství, toho všeho, že zatím jsou demonické síly a že to je přímo v písmu napsané o tom, jak by se otevřeli oči. On to začal o tom psát, ukazovat. A od té doby ho všichni jako v církvi nenáviděli. Proč? Protože všichni v tom měli nějaké palce, prsty, všichni byli do toho namočeni. Nikdo nechtěl by tak pokorně říct, no tak jsme byli podvezeni, my jsme byli podvedeni. Mysleli jsme si, že je to dobro, že je to boží dar, že to svědectví o tom, proti. No rozumíte, to byl komunismus, všichni byli jako se báli vůbec, to byl ateismus silný. Tak měli to jako důkaz nějakou, že je duchovno, ale zapomněli, že je i falešné duchovno. A nebyli natolik pokorní ani řeholnice, ani řeholníci, ani kněží, ani lidé, aby řekli, no tak jsme byli podvedeni Bohu díky, že to Bůh to ukázal tomuto člověku, a tak budeme dát pokání, se to řekneme prostě tak, jak on ve jménu Ježíše Krista, já se odříkám tady této formy okultismu, třeba věštění, nebo hypnózy, nebo toho všeho se odříkám a odděluji se od toho, no a ten duch musí odejít, vyznám to ve zpovědi, pomodlím se a budu svobodný. A on to nechtěli. Oni se zatvrdili a začali strašně očarňovat otce patriarchu. A od té doby opravdu život je takovým jakby peklem pro něho z lásky ke Kristu. On nezradil, on stál pořád vlastně v pravdě, to pořád, ať ho úplně, jak po ukrajinsky říká,
směsili s blátem, tak on zůstal věrný Kristu, zůstal věrný Božímu slovu a pořád na to ukazoval. A jaké ovoce? Tisíce lidí teďka jsou vysvobozováni z těchto okultních sil, protože on zůstal věrný a trpěl. My teďka na těch rekolekcích, těch duchovních cvičeních, které děláme, především na ten první kurz, to je jako tam máme druhý, třetí, ten základní, první, tam vlastně to je takový jakby obnovení křesťanství, křesťanských slibů, nebo přijetí Krista, kdo ještě nebyl pokřtěn. Takže vlastně přijmou Krista a odříkají se tady těchto pohán, tak jak to dělal Cyrila Metodí, těchto pohanských praktik. A normálně jsou vysvobozováni, uzdravováni, nemoci odcházejí, mění se jich nálada, psychika, prostě stávají se normálními lidmi. A to vlastně my to vidíme, že to je takový veliká milost, co Bůh dal nám, že vlastně skrze otce patriarchu a že je v tom jeho velká zásluha, protože proti němu se všichni postavili. Jeho kamarádi, nejbližší, on přesto vlastně nechtěl, jako on mohl to odvolat, mohl slevit, mohl říct, tak to neberte tak vážně. On neomstál, ne, to je Boží světlo, Boží slovo a bez toho nebude pravdivé ani vzkříšení, obrácení, protože lidé budou spoutáni těmi demonickými silami a nebudou ani rozumět písmu svatému, ani Ježíši, ani budou schopni se k němu modlit. Takže to byla taková zkušenost a to mi právě, tehdy jsem měl 19 let, nebo 18, 19 a to mě tak oslovilo a to vlastně i mě změnilo život. I já jsem musel být vysvobozen z určité okultní praktiky, protože to bylo na vysoké škole, jsem byl sportovec, atlet, zranil jsem si nohu a můj spolužák říkal, já jsem takový jako energetik, já takový prostě léčitel, já umím už virguli najít, která noha tě bolí a uzdraví mi. Nenašel, spletl se, když měl jenom dvě možnosti a nevylečil. Ale mělo to následky. Po mém obrácení ke Kristu jsem cítil, že mě něco spoutává. Třeba já jsem byl strašně netrpělivý, když mi třeba autobus ujel, když něco takového se stalo. A tak jsem to řekl si patriarchovi. Řekl jsem mu, že něco mě spoutává. On se zamyslel, říkal, asi si neodřekl všeho okultismu, vzpomeň si. A já jsem si vzpomněl na to. On se najednou pomodlil, já jsem se to odřekl a to úplně odešlo. Že prostě už jsem byl úplně klidný, když se mi cokoliv takového stalo, že jsem viděl, že Bůh mě má rád, já jsem v Boží náručí, autobus ujel, nebo dostal jsem špatnou známku, prohrál jsem v atletice nebo v šachu, prohrál, že už mě to netrápilo, že vlastně to silně pomohlo tady v tomu a ještě v jiných věcech, takže to byla taková moje zkušenost a takové chtěl jsem povědět pěkně svědectví z toho života mého i otce patriarchy a jak opravdu je to zlá věc, to pohanství a ty okultní praktiky, jak velkou milost Bůh dal nám skrze to světlo, které dal patriarchovi, že můžeme být svobodní od toho, že nemusíme být otroky těch různých okultních věcí. Dobře, bylo to moc pěkné, moc pěkný příběh. Já tady mám SMSku, kterou bych vám ráda přečetla. Je od posluchačky z Moravy. Zdravím všechny do rádia a moje otázka je přímá spojitost mezi neopohanstvím, genderovou ideologií a vakcinací. Děkuji. A jak jsem říkala, posluchačka z Moravy. Prosím. Ano. Tak různé pohanské kulty byly přímo spojené vlastně s různými sexuálními zvrátenostiami. Víme o tom, že existovaly v různých pohanských kultoch například chrámové prostitutky, jako kde sa k různým pohanským obradom používali sexuální orgie, vlastně aby ti lidé se otvorili istým demonickým silám. Takisto se používala prax, vlastně to robili tí tzv. Pohanskí žreci, kde vlastně tých ľudí, ktorí boli vlastne podriadení tomu žrecovi alebo to plemeno konkrétne, tak vlastne chlapi, muži prechádzali tým sexuálnym obťažovaním homosexuálnym, kde vlastne skrze taký vlastne tento pohanský obrad sexuálnej zvrátenosti, oni boli psychologicky aj duchovne podrobovaní. To znamená, že tu vidíme priamo súvis medzi
různými pohanskými prvkami a tými sexuálnymi zvrátenosťami. Dnes prirodzene na celom svete existujú rezolúcie a neviem čo všetko možné, že v podstate všetky tie LGBTQ a neviem koľko ich ešte je, sexuálne odchýlky, že sú vlastne takzvané ľudským právom. Prečo sa toto mohlo stať? Mohlo sa to stať len preto, lebo tu ide skutočne o veľmi zákerný ťah, by som povedal, svetových elít, ktoré sú posvetené diablovi a ktoré usilujú vlastne o presadenie týchto rôznych sexuálnych zvráteností, a to z toho titulu, pretože vedia, že ľudia, ktorí sa nechajú doslova do písmena spútať týmito závislosťami, vlastne sexuálnymi zvrátenosťami, že budú mať nabúraný celihodnotový systém. Že to bude zasahovať ich spôsob myslenia, životného štýlu i psychiky. A vlastne dnes vidíme tieto, by som povedal, v pohanstve, v tom antickom období, tá priama súvislosť medzi pohanstvom a týmito sexuálnymi zvrátenosťami bola očividná. Dnes je už viacej prichovaná, robia to veľmi, by som povedal, na takej vyššej úrovni v úvodzovkách, kde z toho robia ľudské právo a neviem čo všetko možné, ale koniec koncov koreň je duchovný. Aj v liste Rimanom je práve napísané, že prečo sa to deje. Pretože ľudia nechceli uveriť Boha, hoci ho mohli poznať i svojim rozumom, preto ich Boh vydal všetkým týmto zvrátenostiam. To znamená, že oni nasledovali zvrátené žiadostivosti. A to je práve aj znak toho, keď ľudia odpadnú od Boha a začnú sa venovať kadejakým okultným praktikám alebo pohanstvu, častokrát môžu sklznúť do týchto zvráteností. Potom, keď si vezmeme zase vakcináciu, tak tam to veľmi krásne nazval arcibiskup Carlo Maria Vigano, že to je satanov antikrst. Prečo? Pretože v tých vakcínach sa nachádzajú bunkové línie potratených detí. A ten proces, akým boli tie deti potratené, je ako niečo strašné. Vlastne do 3 mesiacov oni sú vybraté zaživa cisárskym rezom, je im zaživa odobraté tkanivo, a potom sú zabité tieto deti. To je vlastne rituálny obrad ťažkej vraždy, plus ešte s tým, že sú použité ich časti tela na vyrobenie vakcíny. Toto boli bežné vlastne praktiky, by som povedal, kde sa zabíjali deti v antických časoch, z toho titulu, aby napríklad bolo takzvané mesto nedobytné, alebo aby niekto víťazil, alebo aby nejaký panovník mal moc, tak prinášali takéto pohanské obete. Čo bolo známe aj medzi Slovanmi, a tu stačí spomenúť vlastne prípad z Kievskej Rusy, keď ešte Vladimír nebol obrátený a ešte bol pohan. Vlastne vtedy sa jeho bojari dohodli a povedali si toto. Hoďme los, koho z našich synov a dcer máme obetovať a na koho padne, toho zabijeme v obeť Bohom. No toto bola klasická praktika, ktorá bola vtedy robená, no a los padol práve na Teodora a jeho syna Jána, ktorí pochádzali z kmeňa Variagov, ale už boli kresťania. On, tento otec Variag, vlastne odmietol dať vlastne svojho syna a preto boli zavraždení týmito ešte na ten čas pohanmi. Potom sa Vladimír obrátil, prijal krst v Chersonese na Kryme, no a potom on sám vykorenil to pohanstvo, v ktorom on bol namočený. A najlepším svedectvom sú práve títo obrátení pohania, ktorí predtým zabíjali, vraždili. A keď sa obrátil, vlastne tak priniesol mier, pokoj a je spravodlivosť aj tú sociálnu vlastne do svojho národa. On sa potom staral o chudobných, biedných, vlastne tých, ktorí nemali skutočne u nikoho, by som povedal, útočisko. A toto je taký konkrétny príklad. No a tu vidíme, že zrazu vakcína sa používa takýmto desivým spôsobom. A to nie je ani vakcína, pretože museli doslova zmeniť definíciu vakcíny, ktorá tu bola už veľmi dlhý čas, na to, aby genové sérum mohli nazvať tzv. Vakcínou. Takže asi toľko. Ja ďakujem a mám tady další SMS-ku. Přečtu. Dobrý večer, přeji. Tomáš Akvický. Akvinský.
Akvinský ve své sumě proti pohanům jednoznačně popsal islám. Kniha první, 6. kapitola, otázka, nevěděli na druhém vatikánském koncilu o jeho díle? Děkuji za pořad, Vojta. Takže prosím. Samozřejmě, že viděli, ale ti, co vlastně už formovali ty dokumenty druhého vatikánského koncilu, tak oni už byli, oni měli už zlobu v srdci. Oni většinou byli zednáři a oni měli cíl. Oni, to nebylo tak, že byli podvedení. To je celý problém. Oni to dělali vědomně. To akorát je vlastně divné, jak to, že jak se jí ptáte, proč celý aspoň polovina křesťanů nepovstala a hned neřekla, však to je všechno, jako to není kontinuitní, ten, není, nemá to kontinuitu s celým učením Kristovým a předešlými koncily. Pro nás je to tajemství, dá se to těžko nějak pochopit, ale fakt je to, že to se stalo. Ano, já děkuji a máme tady další SMSku, jenom co ji otevřeme, maličku, už to je tady. Dobrý večer, Bergoglio mluví o tom, že kněží by se měli ženit. Je to špatně? Zajímá mě, jestli je platný křest jako miminko nebo až v dospělosti. Děkuji, paní Pálková napsala, prosím. Já pokusím se něco povědět a věřím, že mě biskup Timotej doplní. Ohledně toho ženění kněží, víte, to je takový, jakby, to je podvod. Protože ano, východní církev má ženaté kněze, ale tam je úplně jiná struktura a tam už to jako tradice. A tam jsou mniši, kteří jako my, kteří dělají vlastně ty misi a tam by kněži už jenom tak slouží jako tu liturgii, ale je, má to velké problémy, protože ten kněz musí tu ženu udržovat, děti, oni chcou studovat, on musí z těch lidí ty peníze vlastně vytahovat, vydírat často. Prakticky celá jeho kněžská služba se často může zvrhnout v normální biznis. A proto jako západní církev viděla, měla tehdy dost kněží, že prostě knězem bude jen ten, kdo má dar celibátu. To znamená, kdo má dar prostě žít bez ženy. To je dar, speciální dar. Ale musí žít ve společenstvích. To se potom vytratilo a teď jsou kněži každý sám. A když je sám člověk, tak víte, jak je těžko a potom může podlehnout jakémukoliv pokušení. Ale není řešení zrušit celibát, to by byl naprostý chaos, to by bylo ještě horší, to by bylo úplně, to by byl konec církve. Řešení je obnovit lásku ke Kristu, protože není problém celibát, ale problém je, že se ztratila láska ke Kristu a principy zachování prostě toho městského života, to znamená společenství, modlitba, řád takový. Takže to je k tomu celibátu a křest dětí samozřejmě my ho uznáváme, protože apoštolové dělali. V písmu je jasně napsané, že byl pokřtěn on a celý dům, to znamená i s dětmi, se vším. A proč? Protože když člověk umírá v dědičném hříchu, nepokřtěn, tak nemůže být spasen. To malé dítě, ono se rodí vlastně v táboře ďábla. Ono patří ďáblu, protože má následky, to dědičný, má v sobě dědičný hřích a umírá, tak nemůže vidět Boha. Jasné učení církve i písma i Krista vlastně přímo, že dítě, které vlastně nemá křest, není pokřtěn, není vkořeněné v Krista, tak nemůže vidět Boha. Proč? Protože křtem my jsme spojeni s Ježíšem, naroubovaní do něho. Takže máme účast na jeho smrti. V nás, když Ježíš umíral na kříži, tak pokud jsem pokřtěn, pokud ty jsi pokřtěn, tak jsi byl v Ježíši, když on umíral. Byl jsi v něm, když on odevzdal ducha otci. Byl jsi v něm, když zničil hřích a temnotu na Golgotě. Byl jsi v něm, když byl zkříšen. To znamená, to je, a jenom tehdy můžeme vlastně být odpuštěn hřích, je překonaná a i ta propast transcendence, že Bůh je nestvořený, my jsme stvoření a křtem máme účast na Boží přirozenosti, takže můžeme vidět Boha po smrti. Takže vlastně bez křtu není možné
přijít k Otci. Bez Ježíše, bez křtu, abychom byli v něho vkořeněni, my nemůžeme uvidět Boha. Proto křtíme i malé dítě ve víře od rodičů, kdyby náhodou zemřelo, dej Bůh, tak bude spaseno. A také, aby už od dětství v něm byl Duch Svatý, aby byl formováno to dítě prostě Boží milostí, aby ne až potom někde potom v dospělosti, se potom je, těžko se potom rozhoduje. Samozřejmě, často první křesťané křtili až v dospělosti, protože se v dospělosti obrátili. Ale ti, kteří už jsou obráceni, rodiče, mají děti, tak církevní praxe od apoštolů je jasná, že byli křtěni i tyto malé děti a potom byli vychováni ve víře, takže oni, když už měli užívání rozumu, tak sami vlastně vědomě, jak by ten život Kristu odevzdali a ten křest prostě působil dál. Ale pokud ještě rozum nemají, tak jsou pokřtěni, je v nich přesvatá Trojice, Otec, Syn, Duch Svatý, mají život věčný, kdyby náhodou umřeli, tak jdou do nebe a zároveň Boží milost v nich působí, takže i celá ta vychování jejich myšlení, způsob života je úplně jiný, pokud samozřejmě rodiče aspoň trošku se snaží a vychovávají jen ve víře. Tak taková si odpověď. Dobře. Pak tady máme další SMS-ku ze Slovenska od naší posluchačky. Dobrý večer. Velmi pěkně vám děkujeme za to, že přinášáte posluchačům tuto relaci a chceli bychom se opýtať otcou biskupou, čo je to pohanstvo a čo je to neopohanstvo. Už jsou samotných názvů vlastně vidět, že neopohanstvo je v podstatě len obnovená forma pohanstva. To znamená něco, co už do jisté míry zanikalo a znovu bylo obnovené. Ale má různé formy, jsem povedal nové, které se praktikují v dnešní době. Pohanstvo na vlastně jsou to všechny ty různé náboženstva, které nevyznávají jediného pravého Boha, který stvoril nebo i zem, který vlastně nám zanechal Boží zjavení, které máme v Biblii. A vlastně to jsou ty pohanské náboženstva, které uctívají různé modly, různé božstva, které se venují různým, by som povedal, okultným praktikám. Tam patří i ten šamanismus, tam patří vlastně různé formy do této oblasti pohanstva. Patrí aj rôzne formy veštenia, mágie, špiritizmu a rôzne tie praktiky, rituály, ktoré sú s tým spojené. Vrátanie toho, čo sa dialo aj, čo sme už spomínali v relácii v Kanade. Takže veľmi skrátke, ale myslím, že biskup Metodej by mohol doplniť. Ale také akupunktúra, jestli môžu. Áno, samozrejme. Reinkarnácie. Pokud môžu, no tak jenom v podstata pohanství je, že ono neuctívá pravého Boha, ale démony a ďábla. No a Boží slovo říká, to, co pohané obětují, neobětují Bohu, ale démonům. To je 1. Korintianům 10:20. Pohanství je spojeno s popíráním Boha Stvořitele a s odmítáním Božích zákonů a přikázání. A ty pohanské kulty, oni uctívají duchovní síly zla, zbožťují zvířata, například v hinduismu je zbožtěna kráva, je posvátná. No a znovu to invaze neopohanství začala asi právě v době druhého vatikánského koncilu. Na křesťanských územích začala být popularizovaná yoga, jako zdánlivě nevinná gymnastika, a ve skutečnosti je ale yoga součástí pohanského hinduismu. Hinduismus vyznává blud reinkarnace, kteří protiřečí základním pravdám křesťanství, a to konkrétně třeba reinkarnace popírá Boha Stvořitele, od něhož má vše svou existenci. Reinkarnace popírají Boha Spasitele a odpuštění hříchu, které je v Ježíši Kristu. Místo toho propaguje falešné praktiky sebespasení. Reinkarnace popírá realitu věčného nebe a pekla. Tím člověku otevírá dveře egoistické nemorálnosti a de facto k sebezničení. No a
A i to přesně tak, i ta akupunktura, akupresura, homeopatie dneska. To je to, a je to speciálně udělané vlastně k tomu, aby ti lidé tím byli zamoření, aby prostě ztratili cit na dobro a na zlo, rozdíl mezi dobrem a zlem, mezi čistotou a nečistotou, mezi pravdou a lží, aby potom prostě přijali všechny tady to zločiny, které nám ty elity prostě dávají, no jak jsme už mluvili o tom genderu, homosexualitě a o těch vakcínách, protože to je dokonce za komunismu, kdy lidé byli ještě ateisté, ale měli zdravý rozum, tak kdyby někdo přišel s genderem, anebo kdyby někdo přišel s takovou vakcinou, takovou zločinou, nebo s takovou pandemii nezákonnou, tak by prostě neuspěl. To prostě lidstvo by nepřijalo. To musel být nějaký proces zatemnění lidstva. Zatemnění svědomí a rozumu lidstva, protože my se zdáme, že žijí v nějakém v nějaké pohádce, jakby v nějaké mezi blázny propíčky. Nefunguje zdravý rozum, nefunguje svědomí, nic. To prostě, kdo zná ještě dobu komunismu, tak říká, tak to byli svatí lidé a svatá doba. A teďka to je úplně nepochopitelné. A to má za nás lidé. Toto je hlavní příčina, je tady otevřený se vlastně těmto pohanským věcem. Dobře, já děkuji. De facto to byla odpověď i na otázku, kterou teďka přečtu, je také od posluchače ze Slovenska, kterému jsme vlastně, nebo jste odpověděli. On píše, já to přečtu, aby věděl, že jsme na něj nezapomněli. Dobrý večer, chcel by som sa opýtať otcov biskupov, v čom sú nebezpečné pohanské kulty a rituály, môžu uškodit člověku, děkujem, posluchače Slovenska. Takže de facto bylo přesně tak, posluchači, jste už odpověděli. A já bych se ještě chtěla jenom vrátit, jak jste se zmínil o komunismu a socialismu. On ten socialismus, že víme, že byl reálný. On byl realistický. On byl mnohem více křesťanský než zřízení, které tady máme, ten liberalismus v uvozovkách. Takže on nechával de facto svobodu přesvědčení, svobodu víry a kdo chtěl se věnovat své víře, tak vlastně mohl. Ale v žádném případě zde tehdy tedy neuspěly takovéhle různé šílenosti, šamanství a podobně, kdy to vlastně ten režim nedovoloval a já si myslím, že to bylo zcela oprávněné, protože skutečně je to mimo současnost, mimo realitu, je to proti Bohu. Takže asi tolik. Chtěl bych se mohl tam takovou malou věc doplnit, že ste už raz položili túto otázku, že ako to je možné, že dneska je tak presadzované to pohanstvo. A tu treba vidieť ako veľmi dôležitú vec, ako vzburu diabla voči Bohu a jeho neustálý boj proti Bohu, Božiemu zákonu a tým, ktorí vedia v Boha. To znamená, diabol sa vždycky bude usilovať o to, aby vykorenil zo spoločnosti kresťanstvo ako také. Dnes sme toho svedkami, že na všetkých úrovniach, na všetkých úplne úrovniach sa snažia vykoreniť úplne všetko, čo je spojené s kresťanstvom. Kresťanský spôsob myslenia a všetky tie morálne, duchovné hodnoty, ktoré kresťanstvo prinieslo. Lenže keď si zoberieme už 18. storočie, keď slobodomurári začali v takej, by som povedal, väčšej miere vystupovať, vlastne ich základný cieľ bol, jeden zo základných cieľov bolo zničenie kresťanstva. Nástrojom bola aj francúzska revolúcia a potom mnohé iné ďalšie kroky, ktoré oni robili. Postupne vlastne oni infiltrovali, by som povedal, štátne systémy, to znamená, dostávali sa do politiky a takisto sa dostávali aj do vnútra cirkvi. A dnes vlastne oni používali práve rôzne formy okultizmu, aj sexuálnych zvráteností a rôzne formy pohanstva, neopohanstva na to, aby vykoreňovali kresťanstvo. To znamená, to je dlhodobý proces už niekoľko storočí, ktorý tu je. A to, čo sa deje dnes vo vnútri katolíckej cirkvi, je len svedectvom o tom,
že církev skutočne bola infiltrovaná týmito, by som povedal, ľuďmi, ktoré slúžia démonom a satanovi, ktorých cieľom je úplne zničiť kresťanstvo a vlastne nielen ho oslabiť, ale zničiť. Zničiť aj pápežský úrad a tak ďalej. Lenže prvé i posledné slovo má sám Kristus. To znamená, tieto síly temnoty, áno, im sa podarí veľa urobiť. Dokonca je napísané v knihe Zjavenia, že v istom okamihu sa im podarí týmto silám zvíťaziť nad kresťanmi. No potom tu bude slávne víťazstvo Ježiša Krista. A práve preto aj my vlastne vystupujeme v tomto rádiu vďaka vám, že svedčíme o tejto moci Kristovej. Že napriek týmto mocnostiam temnoty, ktoré sú vo svete, jedině ten, kdo je v Kristovi, bude vítězit a konec konců zvítězí. Dobře, děkuji pěkně a mám tady další dotaz. Moc vás všechny do studia zdravím i pány vladyky a děkuji za skvělý pořad. Měla bych dvě otázky. Za prvé, v Kanadě jsme viděli očistné rituály, kterých se zúčastnil papež i křesťané. Od čeho tyto rituály očišťují? Je v křesťanství také očišťování a jestli je, tak od čeho? Za druhé, jaký byl podle vás hlavní cíl cesty Bergolia do Kanady? Moc děkuji, Pavla. Paní Pavlo, v první části jsme to rozebírali. Jestli budete chtít, tak si můžete potom z archivu pořád stáhnout a poslechnout si to od začátku, kde opravdu ta první hodina tomu byla věnovaná. Takže asi takhle. A je to tam přesně vysvětlené velmi dobře. Pokud bych mohl dodat, ta druhá otázka určitě ano, byla vysvětlena. A ta první, no tak ti pohané vlastně od ničeho neočistují. Oni jenom se otevřeli vlastně, si zašpinují duši těmi obřady. A když to v křesťanství je, tak to neočištění, a to je vlastně, že nám Pán Ježíš odpustí hřích, očistí naši duši svou krví, když my mu hřích vyznáme a poprosíme odpuštění, v té chvíli Bůh nám odpouští. A je k tomu ustanovena i svátost smíření, pokud mám těžký hřích, to je vážná provina proti božím zákonům, tak jdu, vyznám ten hřích Bohu a knězi a kněz jménem Ježíše Krista mi dá rozřešení a hřích je zničen. Prostě není už. Bůh odpustil, já mám znovu nevinnou čistou duši. Takže to je vlastně rozdíl mezi tím pohanským a křesťanstvím. V křesťanství se odpouští hříchy a duše stává se čistou nevinnou skrze Krista a jeho krev. A v pohanství se do duše zasevá prostě temnota a zlo. Já tady mám ještě takový dost podobný dotaz od posluchačky Evy ze Slovenska. Brajem, požehnaný večer. Jedna moje kolegyňa, která se prezentuje jako praktizující katolička, velmi obhajuje reinkarnaci. Mohli byste si, pánové, vyjádřit k této oblasti? Eva, posluchačka ze Slovenska. Takže jestli ještě chcete něco k tomu dodat, už jsme o tom také mluvili. Tak možno len toľko, že vlastně v okamihu počatí a člověk dostává nesmrtelnou dušu. A Boží slovo velmi jasně hovorí, že člověk žije len jeden jediný krát. Jeden jediný krát umíráme a potom bude Boží soud. A potom bude věčnost. Buď bude člověk spasený, alebo zatratený. A teraz vlastně tyto otázky, co se týká reinkarnácie, tak v podstatě všetky vychádzají z různých okultných praktik a vlastně vizí, které jsou démonské. A vlastně jedna z těchto vizí démonských je skutečně reinkarnácia, že člověk putuje jako z jedné bytosti do druhé. A je to v podstatě to, co bylo povedané, že je to popretí živého Boha, je to v podstatě popretí toho, že člověk len jedenkrát žije, jedenkrát umírá. Nikto se nevrátí sem. Nikto nebude mít druhou šancu, že by mohl něco urobiť, vylepšit. Neexistuje. Žijeme len tu jedenkrát na zemi. A len to, či je člověk ochotný hľadať pravdu o Bohu, otvoriť sa živému Bohu a jeho milovanému synovi, závisí potom jeho večnosť.
Já děkuji a já mám také jeden dotaz. Pánové, my tady pracujeme s technikou. Používáme telefony, používáme internet, to všechno ve prospěch pravdy, chceme říkat pravdu, chceme, aby to lidé slyšeli a ta technika je nezbytná. Neobáváte se ale třeba do budoucna, že právě technika v rukou ďábla může velice uškodit lidstvu? Tak já myslím, že to je všem jasné, tak jak to i říkáte, že ono v podstatě neutrální a vy používáte k dobru, my také snad. Ale vlastně oni, ta technika umožňuje také ji využít jako na zlo, na totální ovládání, kontrolu a programování lidí. Když dají lidem čip do ruky nebo do hlavy a jak to si přejí, tak potom mohou mnoho věcí s lidmi učinit. Takže bohužel je to tak. Já děkuji. Jsme rádi, vážení pánové biskupové, že jsme s vámi mohli dneska promluvit. Já jsem ze začátku jsem řekl, že jste boží bojovníci. A boží bojovníci byli také tenhle výraz součást písně husitů, kteří zpívali, kdož jsou boží bojovníci. A vlastně oni se také považovali za bojovníky, kteří hájí pravdu. Já s tebou nemůžu souhlasit. Já jsem se vůbec teďka neto. Oni se nepovažovali, oni byli. To je podstatný rozdíl. Oni byli božími bojovníky, protože oni bojovali za pravdu boží. Považuje se někdo za něco, co není. Takže oni byli boží. Já jsem ráda, že jsi to upřesnil. Ano. Já je také považuji za boží bojovníky, zrovna tak jako biskupy Timoteje a Metoděje a všechny z byzantského katolického patriarchátu, protože vy opravdu přinášíte světlo do duší lidem, našim posluchačům a všem. A myslím, že je to taková potrava duševní, na kterou naši posluchači čekají a kterou potřebují. A právě to, že jsme v jednom duchu, že máme stejné souznění, že máme společné cíle, tak nás velice sjednocuje. Asi proto je potřeba takovéto soustavné, bych to řekla, pravidelné vysílání s vámi, aby naši posluchači aby naplnili své duše. Asi to jsem chtěla k tomu říct. Vladimíre. Vladimír nemá žádný dotaz. Nemám žádný dotaz. Já bych chtěl jenom pánům biskupům poděkovat, že si na nás udělali čas, protože vím, že máte teďka hodně práce, máte rekolekce přes celé léto, takže přesto jste si na nás udělali čas. Moc krát vám děkuju. A jsem rád, že jsme se tady mohli dotknout některých věcí, které jsou velmi podstatné pro život člověka. A to je, aby žil v pravdě a ne v bludu. Ano, v pravdě. Protože v podstatě dneska se všemi prostředky snaží virtuálně masivním oblbováním snaží se dostat lidi do jakési bubliny, která není skutečným životem. A my se tady spolu s vámi bavíme o tom životě skutečném tak, jako je, a žádné ty virtuální bublině. Takže za to bych vám chtěl za dnešní pořad, a nejenom za dnešní pořad, ale za všechny pořady, které s námi děláte, poděkovat. Já se připojuji, a protože se blíží konec našeho pořadu, tak jsem vás chtěla jako obvykle moc poprosit jménem našich posluchačů a lidí dobré vůle, ať jsou kdekoliv, zda byste mohli udělit požehnání. Dnes je rád na biskupovi Metoděvi. Je to tak. Nevím, mám špatnou paměť asi. Pane Ježíši, my ti děkujeme, že jsi nás stvořil a že jsi za nás zemřel na kříži a že nás máš rád.
a že v tobě vždycky najdeme odpuštění, pokud tě poprosíme. Já tě prosím, požehnej pana Vladimíra, pani Soniu, Martina, celé rádio. Požehnej všechny, kteří poslouchají, nebo kteří jsou, jak mají s námi tu jednotu a srdce stejné. Já tě prosím za všechny ty lidi, kteří poslouchali, vejdi do jejich srdcí a zachraň je. A také pokud se z nevědomky nějak otevřeli nějakým formám magie, věšního okultismu, oni teďka se to odříkají a vzývají tvoje jméno, osvobodí je a ta sila temna od nich odejde a jejich tělo, duše, duch stanou se svobodnými a jsou naplní Duchem Svatým. Dej jim také uzdravení na duši, na duchu, na těle. Dej hlavně požehnání rodinám, aby mohli vychovat zdraví a dobře děti. Pomož jim, aby měli pokoj v rodině, aby všechny hádky a neštěstí, nějaké napětí mezi nimi, aby odešli, aby si mohli vzájemně odpouštět. Prosím, pane Ježíši, požehnej celou tuto rodinu Svobodného rádia a dej jim dneska velkou radost do srdce a štěstí. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Já děkuji mnohokrát za slova požehnání, protože v současném světě, který je tak komplikovaný a těžký a kde jsou kritická ohniska, kde umírají lidé, tak je skutečně toho požehnání potřeba. A já věřím, že všichni, kdo to slyšeli, že si to požehnání budou hýčkat a že s ním vykročí do dalších dnů. Děkuju mnohokrát. A protože končíme, já ještě předám slovo Vladimírovi. Já bych chtěl jenom ještě jednou poděkovat pánům biskupům a popřát jim, aby se jejich práce, nelehká práce, aby se jim dařila. Protože nebudu přát, aby vytrvali, protože vím, že vytrvají v té pravdě. Takže ještě jednou děkuji a přeji vše nejlepší a pro dnešek klidnou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Pánové, prosím. Požehnanou dobrou noc všetkým posluchačům rádia a přirozeně aj vám. Děkujeme. Požehnanou dobrou noc. Máme vás moc rádi. Vážení posluchači, to je konec dnešní relace. A já se s vámi loučím. Loučí se s vámi celé nesvobodné rádio, ale studio Beta. A těšíme se zase na příští pořad s pány biskupy. Požehnanou dobrou noc. Dobrou noc.